Prvosledové hlídky středočeských policistů budou mít nově jako součást výbavy i zdravotnické batohy s defibrilátory. Policistům je předali zástupci kraje. Prvosledové hlídky policie České republiky jsou v mnoha případech blíže tomu místu, kde dochází k zástavě nebo k nebezpečí života, a ve spolupráci se záchrannou službou právě oni jsou tam třeba dříve než sanitka, takže oni provedou to první laickou záchranu života, laické oživení, laickou defibrilaci a předávají pacienta záchrance. Batohy jsou součástí projektu, který tady realizujeme od roku 2010 a rozšiřují počet vozidel a posádek, které to můžou v praxi použít. Takže pro nás je to velice důležitá věc a poskytnout první pomoc, zejména když jste první na místě, je hrozně důležitý. Předáno bylo celkem 15 zdravotnických batohů. Říkáme tomu life pack nebo life bag a je to vlastně záchranářský batoh, který má takové základní záchranářské vybavení, ale to, co je v něm nejdůležitější, je automatický defibrilátor, který vlastně velmi významně zvyšuje šanci člověka na přežití v okamžiku, když má nějaký srdeční kolaps. Ty batohy stály 870 000 po výběrovém řízení. Já jsem velmi rád, že se nám je podařilo nakoupit, ale rád bych, aby v podstatě zůstali v těch vozidlech, aby nebyly nutné používat v terénu, a když už budou muset být použity, tak aby vedly k záchraně lidských životů. Zdravotnické batohy by kraj chtěl dodat i dalším složkám integrovaného záchranného systému Středočeského kraje. Aktuálně jimi disponují mimo jiné hlídky dálniční policie. K dispozici by je ale měli mít například i hasiči. Dagmar Kopečková, Televize Praha.